Tak chlapi, vítám vás u dalšího videa. Teďka z dlouhé chvíle se podíváme na 5 pary na mini, které dneska začíná a má to zvýšené větry o 50%. Takže tady z Lumí bude vítr takových 16 až 18 mil, což bude asi mazec. Koukneme na to. Tady ta jamka, pokud dostaneme headwind, tak to bude těžké, to tím pádem budeme muset pěkně nastavit ještě před vodu a druhou ránu pravděpodobně dvojitým rough bumpem na jamku. A dívám se, že to je ještě k tomu dvojka, takže tady jsou převrtané díry, tady je jamka více vpravo, takže tady ta druhá rána, pokud tady nedají tailwind, bude asi mazec. Když jsou zvýšené větry, tak se dají hrát krásné sandit drivey i třeba s titánem a podobně. Takže dají nám headwind samozřejmě. Tak aspoň uvidíme, jestli je reálný hrát double rough bump. Takže ta jamka, jak vidíte tam vzadu, tak je úplně vpravo, byla o dost víc vlevo. Tady s tímhle větrem, jako 17.8, jsou ty sekundární vlivy větru brutální, takže pokud budeme nastahovat rough bump tady v tomhle případě u headwindu, tak tam bude muset být brutální push-up, jinak to bude krátké. Tak uvidíme, co to bude obnášet. 18.1 dokonce. Nechám si větší prostor. Tady je glitch, tak jenom tak 2, někde tady a 18.1, 18.7, nádherný vítr, že, s Lumíkem. Tak jo, nějaké 3 overpower, lehký curl. Uvidíme, jak to dopadne. Ale jo, jsme tam, kde jsme chtěli být. To je takový drive na jistotu. Tady nedávejte hodně topspinu, když budete tohle dělat, protože vám to přejede do toho rafu a skončili jste, nebo do vody. Tady je lepší hrát jako tak maximálně dva topspiny a overpower než naopak. Takže vidíte, když on je tady v rafu, tak je bez šance. No nic, já si nastavím už dopředu 0%. 60, uvidíme, jak to vyjde. Tady budeme s prvním dopadem tak jako skoro u minima, ale po posunu to bude všechno úplně jinak. To nám hodně přes jamku. 17.1, 14,5 při 60%. Uvidíme, zkusíme to takhle. Dám takové 3 ringy, 3,5 klidně. Push up. No. Ten grade tomu nepomohl, ale jsme bezpečně na fringe. Tohle bude, jestli nám tady dají headwind, tak to bude zajímavé. Takže tady ice 5, power 5, wind 5 míčkem, to bude někde, kolik bude vítr. Přes 10 určitě, ještě i tak. Pod 10 se nedostaneme v tomhle turnaji. Tak typek to dělá od oka.
potom nedopadá dobře. A tady jako, jak vidíte, ten efekt, tady je prostě fakt třeba přidat. S těma větrama je to všechno jinak. Tady si Endbringer School ukazovat nebudeme, je to moc blízko, to nemá smysl. Tady není třeba dělat nic s tím, skoro vůbec. Tak jo, takže půjdeme na další 5 pár. A zrovna tady u té jamky doufám, že tady bude pěkný sendit, protože ta jamka k tomu vybízí. Sice to je loterie, kde skončíte. Tam, jak vidíte, tak ta fairway před greenem je uzhonká, takže tam se trefit, to bude spíš velká náhoda. Co tady máme dál? Oj, tady ta jamka je těžká i za normálních okolností. Protože tady, když skončíte v rafu po driveu, tak jste skončili. Bez šance na eagle. Tak uvidíme, jestli bude jako tady proti vítr, tak to bude hodně těžké. Skoro nereálné se dostat za ty stromy doprava. Pokud naopak bude tailwind, tak tady to bude ale chtít hodně practice, nebo spíš počkat na návod, jelikož dostat se nějakým slicem nebo i klidně perfect drivem, ale s maximálním OP, maximálním curlem a podobně, ať se dostaneme blíž k greenu. Crosswind ještě jde. Tak zkusíme, co to udělá na jistotu. Zkusíme 18.2. Nejsem na konci, dáme 90 slider, 18.4. No, jsem lehký protiker, protože by to mělo kopnout. A vyšlo to krásně. Tady ta druhá rána, to záleží, jaký dostaneme vítr, odkud to bude foukat, ale je to každopádně maximálně 0, někdy i -10. Uvidíme, co bude. Jak na tento turnaj, pokud se chcete dostat nějakému rozumnému výsledku, tak vytáhněte nejlepší možné míčky, co máte. No, protože tady druhá rána s tady tím větrem, tady moc dropu nebude. Tady fakt jako šance se zvyšuje, pokud se dostanete na vítr kolem 10-11 z Power 5, Wind 5, nebo ten Wind 5 tady bude úplně klíčový. Někdy třeba nebude potřeba Power 5, ale jo, tady ten soupeř je teďka celkem v pasti. 16-2 proti. Super. Tak tady je jediná šance. Šestnáct 2. 15-3. Paráda. Máme 15, teď neklikneme RAV a trochu nějaký curl a asi to bude jako skoro max OP. Já dám 14-9, takhle. A ještě můžeme dopředu, fajn. Tak chtělo to více curlu. A jinak bychom tam byli. To jsou jako hrozné jamky, pokud dostaneme tailwind. Teda headwind, sorry. To nebude sranda. Nebo je taky samozřejmě možnost si tady pěkně ten míček postavit na konec tady té fairwaye a hrát úplně minimální ránu ze short iron. Ideálně, ať to není Endbringer z maximální vzdálenosti.
Nevím, kde tam přesně končí ta hranice, kde se tam chceme dostat. Protože když budeme až na konci té fairway, tak už to bude Wendlingeru určitě. Tady s tím větrem bude nastavení jako 25 kruhů a takhle, takže to to asi nechceme. Tady dáme tak jeden ring. Ani možná ne. Koukneme, jestli to vyjde. Jsem vlastně v písku o 1 pixel. Tak máme grade, nevadí. Je to practice. Byl by tam. Jdeme na další jamku. Nebudeme čekat. A 9. No. Tady, jestli nám dají, to jsou jako hrozné 5 pary s headwindem. Tajně doufám v nějaké krásné větry dozad, tady ve všech 3 případech. Ať je trošku sranda a je to o druhé ráně s velkým větrem, ale kde budete blízko ke greenu než tohleto. Tady s tím, tady na té jamce se dají hrát krásné daleké rány, ale musí to krásně vyjít, protože tam ta druhá fairway je z začátku úzká. Stává se, že to vyroluje z rafu, pokud to bude těsně vlevo nebo vpravo na fairway a potom se dá hrát hook nejlépe s Guardianem nebo i s kata. Ale abyste to co nejvíc zakrýlili směrem na green. Viděl jsem tady nějaké šťastné albíky tady v tomhle případě, ale to je vzácné. OK, tady ten vítr není žádný sandit, tady to je, aby jsme to dali pěkně na co nejblíže před ten raf. Tady opět klíčové nezajet do rafu, to znamená nepřehánět to tady s topspinem, radši být trochu kratší a mít šanci ve finále hrát eagle, než to tady přejet a být úplně bez šance. Tam nechám ten lumík, protože jich mám 2500, takže tak vidím tady jenom takhle a 16,3. Dáme 10% elevaci, 16,3, 16,9. To bylo těsně, takže jako skoro 2 topspiny byly jako riskantní. Pokud chcete mít jistotu, ať to nepřejede, tak radši jeden. No, tady to jde o to se dostat do minimální vzdálenosti, nebo někde do střední vzdálenosti s Falconem nebo Tornem. A tady s tím větrem z boku u 3. rány to bude dost těžké. Každopádně druhá ránou jsem tady vždycky hrál 0, protože to je úplně rovné, akorát, že to kopne, takže dáme nějaký kontrakerl. Ale nechceme tady skončit první ránou v rafu. Jo, typek to prostě nastavil moc. Tady s tím větrem doprava je to právě o to důležitější to nepřehnat s tím nastavením, takže max. Ne, tam se nedostane. Vidím, že by to vyrolovalo. A pojďme to hrát na jistotu tady. 16,6, 15,6.
Uvidíme, dívejte se, kde je teďka ball guide, uvidíme, jak to opravdu poletí. 15,6. 8. Tady ty stromy. 7 a 6. Ne. Stoj. Takže tady takový glitchy roll, OK. Kdybych dal nějaký overpower, tak už jsem v rafu. A neměli bychom žádné data. Každopádně ta 0 elevace sedí. Lehký grade right a viděli jste, že jsem to tak minul ten raf. Takže opravdu 0. I s tím větrem. A co teď tady? Jako tady je to často 0, jo, ale záleží, ten vítr to 100% kopne, takže necháme 10. Já tady mám Falcon, takže překneme tady na Falcona. Paráda. OK, min, tak dáme 10, protože se někam dostaneme z posunu, to nebude min. 18,2, 11,3. 11,3, je tady nějaký zase glitch určitě. No, to nevypadá, to teď, že by tady byl 11,3. A je tam. Tady bude jako Eagle něco jak Albig na jiných jamkách, protože tady ta jamka je fakt jako hrozná. OK, to máme všechny 3 pary. Tak se mějte hezky.